Jedenáctý zápas dnešního gala večera je vypsán dle pravidel K1 ve váhové kategorii do 81 kg. A já už pozvu do modrého rohu za Mudroch tým David Červený! Pražského Mudroch týmu do modrého rohu David Červený! Proti němu se do červeného rohu v tomto 11. zápase K1 postaví za klub LFC až Muslim Koněv! LFC Až a Muslim Koněv! Zápas dle pravidel K1, váhová kategorie do 81 kg, 3 kola po 2 minutách. Dámy a pánové, 11. zápas, hezkou zábavu!
Viděli jsme tvrdé výměny v podání obou borců. V červeném rohu 28letý Muslim Koněv, LFC Jaš, proti němu v modrém rohu 21letý David Červený, bojující za pražský Mudroch tým. Sponzory tohoto zápasu: regionální televize Západ.cz, Reality APS z Mariánských Lázní, Správa městských sportovišť a Sportservis Mariánské Lázně. Dámy a pánové, máme před sebou druhé kolo 11. zápasu. Podpoříme oba borce do druhého kola! No to se musí líbit, co říkáte? Krásný zápas, dynamické, tvrdé výměny. Chlapi se nic nedarují a proto si myslím, že si zaslouží váš potlesk. Muslim Koněv a David Červený. Oba borci mají na svém kontě shodně, každý po 7 zápasech. Stejně zkušení borci. Máme před sebou třetí kolo tohoto zápasu a prosím, podpoříme oba borce do třetího kola! Zatáž, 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 že to těžiště. Ano, a za
Já myslím, že velmi kvalitní podívaná podání obou borců. Tlačili, nic se nedarovali, opravdu pohledný zápas. A já věřím, že to umíme ocenit. Muslim Koněv a David Červený. Borci do středu ringu. Dámy a pánové, v tomto 11. zápase dnešního večera vítězí 2-1 na body borec z Červeného rohu Muslim Koněv! Muslim Koněv za LFC Aš je vítězem tohoto krásného zápasu K1. Jeho soupeřem, zdatným soupeřem byl pražský David Červený. Prosím o potlesk pro oba borce. A tak, jak se v Mariánských Lázních sluší a patří, vyprovodíme oba borce do šaten bouřlivým potleskem!